Dobrý den, od 1. listopadu 2013 změní Heureka způsob značení distribuce zboží. Ten souvisí s takzvaným šedým dovozem. Šedý dovoz je nyní udáván výhradně v kategorii mobilních telefonů, a to na stránce s detailem zboží v textové informaci. Nově se tato informace rozšíří i do dalších kategorií, a to především elektra, bílé techniky a dalších. Graficky bude vypadat informace asi takto, nová bude vlaječka a jako prodejci budeme mít na výběr ze 4 možností. Půjde o distribuci z oficiálních českých kanálů, dále Evropskou unii, mimo Evropskou unii a distribuci neznámou. Tuto informaci budeme moci doplnit do XML pomocí speciálního parametru. Podrobnosti, co znamenají jednotlivé stavy, najdete v nápovědi Heuréky. Nyní si ukažme, jak vše naklikat pomocí Mergáda. Předpokládejme, že máme e-shop, bereme zboží především z oficiální české distribuce, výhradně jednu kategorii, tady zde to uvádět nebudeme, a proto v datech pro Heuréku budeme moci vytvořit v Mergádu nový parametr. Předpřipravili jsme si právě výběr zboží, kam budeme chtít doplnit informaci o distribuci z českých zdrojů, tedy v části pravidla, upravit elementy, vytvoříme nový parametr s názvem distribuce. Nyní je parametr vytvořen a bude zapotřebí jej naplnit obsahem. Vytvořme proto tedy pravidlo. Které si pojmenujeme, vybereme dříve předchystaný výběr zboží, parametr a zadáme hodnotu CZ. A to je celé. Nyní by stačilo počkat, až Mergado provede automatickou synchronizaci dat a budeme na novinku připraveni. Protože jsme však zvědaví a budeme si chtít zkontrolovat, co jsme vytvořili, zadali jsme ruční synchronizaci a nyní se podíváme, jak bude vypadat tato změna v XML. A vidíte, máme zde nový parametr s názvem distribuce a hodnotou CZ. Jsme tedy připraveni, bylo to jednoduché a zabralo to ani ne minutku. Připravte se na nové značení distribuce už nyní. Vyklikejte si v Mergádu za pár minut teď.